ale 7.11. Dnes zapomeňte, Jirovský 13, Vláďa Kutil a Luboš Šuna. Ide, mám, zakončím nohou. Tusk. Vado, viacej prácu, pohybu sa viacej! Nieko to tých kľúčovému to vyhovuje! A ruky pohé! Á, pekná! No prosím, tak už prvnú zápasu. Už má začala, ne? Ruky! Pod vlastnými rukami! Myslím, že druhý mohlo byť remíza. Pod vlastnými rukami! Musí dostat do počítání, no. To je ona, už je tvrdý. Od něho. Stop. A pojď ještě ruky, Vadí. Pojď. Dlé ruky. Raz, dva, tři, zakončím. Holka kola. Stop. Pojď. Bez techniky pripravené! Od toho kolena prekročí tamto koleno, predné! Stop! Vado, vyskúšaj si predné! Predné koleno, prekročí! Poď, prekročí, naznač direkt! Áno! Naznač direkt! Do chvíli, až sem to slyšel. Brusíme, nevadí.